Takže čau lidi, tady Matěj a v dnešním videu to budou exemply na centry na sedmičku, dvěma metodama, na YAW a na reduction. Takže teďka jsem nějakou dobu zkoušel reduction a dával jsem sub 7 a s tím, že centry jsem měl za nějaký 3 minuty, ale ještě mám co zlepšovat. A na YAW mám centry i s křížem správně umístěným za 3,5 minuty, takže to je lepší metoda pro mě. Takže jdeme na to. Takže máme zamícháno. Teďka vám první dva centry ukážu dvěma způsoby. Ten první způsob je asi známější, co znáte víc vy. A to je po 1x5 páscích. Takže takovýhle. Takovýmhle způsobem si složím bílej pásek. A teďka nejlíp dělat ty pásky, co jsou vedle něj. Takže ty vnitřní vlastně hledáme. Vždycky je dobrý se koukat prostě po vědět, co hledáte. Prostě si řeknu, že na tenhle pásek potřebuju tady ty dva šmejdy, potom tady ty dva vnitřní rohy a tenhle prostřední. Takže hledám tenhle prostřední. Pak tady ten a tady ten šmejd už tam je. Takže dobrý. Pásek máme a vložíme. Teďka tady vidím dva už spojený k sobě. Takže k ním připojím ten třetí vnitřní roh. A tady ty dva. A mám tři pásky. Tady ten roh vnější k ním můžu jednoduše připojit. Hledám střední jakoby hranu. A tenhle poslední roh tím připojím. Další pásek vložím. Teďka se snažím, aby... Prvně se snažím vždycky zbavit se těch, co jsou nahoře. A nebo přímo na té vrstvě. Abych si s nimi nemusel dělat starost. A teďka, když už nejsou žádný ani tam, ani tady, tak vím, že musí být někde tady. A jenom je spojím. A dokončím bílej centr. Druhý, i když tady je jednoduchý pásek, tak udělám druhou metodou, která se jmenuje, nevím, asi block building nebo tak něco. A to uděláme vlastně tak, že děláme, že si představíme, prvně si odmyslíme všechno, co je tady okolo a děláme jenom tenhle ten vnitřní centr. Představíme si, jako že to je pětka. Takže používáme jenom tyhle tahy a tak no. Takže prvně si složím tenhle pásek s tím, že tady už začnu vytvářet další. A pak vložím tenhle, protože je to náhodou celý, si odmyslete. A poslední vnitřní, tady ten mini pásek, vložím. A náhodou se nám složila i jedna hrana celá. Já tomu tak říkám, protože vlastně skládáme tady ty hrany. To už je složitější, je to prostě takový, no, takovýhle block building. Chce to víc přemýšlení, ale je to někdy na míň tahu. Další tady ten 1x4 vložíme. A teďka ten poslední už je jenom normální pásek. Takže takhle spojím a dokončím pásek. Nejlepší vidím je červený centr. Takže udělám střední pásek. Tady to jednoduše spojím s tímhle. A vložím doleva. Tady vidím, že potřebuju tuhle vložit sem. Tam vložím. Tady ten roh sem. A zase vložím doleva. Tady k tomu jednoduše přepojím tuhle a tuhle, abych měl
další pásek, který tam vložím. A poslední tady, tady a tady a tady. Udělám pásek, vložím, mám červený center. A tady, jak vidím, tak bude zase jednodušší udělat tu blockbuildingovou metodu, nebo tu víc na přemýšlení, jak říkám. Protože tady už máme hotový tohle a ten center taky nebude složitý. Takže takhle nějak stavím bloky náhodně. Tady tahy se taky někdy vyplatí. Tak, mám takovýhle blok. Teďka už dokončím jenom ten poslední pásek toho malého středu. Je dobrý se taky orientovat v tom, kolik tam těch dílků, který teďka potřebujete, je zrovna. Třeba tady ty už jsou tam jediný, protože žádný jiný vnitřní modrý tam není. Tak. A máme první blok a tady roh, k kterému stačí jednoduše připojit hranu. Takže tady jednoduše udělám hranu a takhle ji tam vložím tímhle způsobem. Teďka další 1x4 a vložím. Přidám tohle šmejda, modrý vnější roh a vložím. Tak. Zbývají nám poslední dva centry, ale řeknu vám tajemství, že potřebujeme složit jenom jeden, protože ten druhý se nám složí sám. A já to dělám tou metodou jako většina. A to, že prvně složím střední pásek jednoduše, potom nějakým způsobem ten, co je vedle něj, ale vložím ho nalevo. Potom ten, co je ještě vedle něj nalevo. Tak, udělali jsme si takovýhle pěkný blok. Potom tady ten se dá ještě pořád jednoduše udělat, protože máme pořád k dispozici oba dva tyhle volný. Aha, to už ne. Tak. Vložím. Tady to je nejtěžší. To z toho důvodu, že nám tam většinou zbyde jeden tady ten šmejd, který ho musíme dodělat. Takže první, co chci udělat, je to, že ze středem spojím jednoho tady toho, kterým říkám šmejd, protože se nám nikdy nehodí. Tady to jsem si dal dolů z nějakého důvodu. A to dělám tak, že je dám naproti sobě a udělám M'2M. Tak, a potom už je to jednoduchý, jenom nějakým intuitivním způsobem spojím s rohem a vložím. A potom nám tomu zběde jeden tady ten. A můžu vám udělat klidně návod na to, ale je to prostě jednoduchý komutátor. Dáme je stejně a takhle. Tak. Ani jsme nemuseli dělat poslední tah, protože další krok je free slice, ale to už vás asi nezajímá, protože to. Takže teďka jau.
Složil jsem si první dva středy, protože to je stejný, a tři hrané kříže, jednu špatně. Tyhle fázi se říká poslední čtyři středy, ale vlastně skládáme jenom tři. A ten horní střed budeme používat jako pracovní a jakoby on se složí sám. Skládáme středy po jednom, ale jakoby všechny najednou po jednom pásku a ukážu vám jak. Takže ty tři středy, které budeme skládat, jsou teda tyhle dva a spodní a ten horní je pracovní. Takže prvně udělám pásek a nejjednodušší, co vidím, tak je na jeden tah oranžovej. Tak. A dám ho dozadu. A zase na horní straně budu skládat ten samý pásek, akorát že modrý barvy, protože sem patří modrá. Tak. Dám ho dozadu a sem patří červená. Takže se koukám po červených. Tu je trošku složitější, ale mám. A vložím dozadu, takže mám tři středy. Teda tři pásky. A dělám to samý, zase začínám u oranžový, protože jsem si ji zvolil. Skládám druhý pásek, vložím ho dozadu a vidíte, že se mi posouvá ta ruka, že nedržím už jenom ten kříž, ale už i tady ty pásky, protože už s nima nebudu muset nikdy hýbat. Tak, sem patří modrá. Bylo trošku složitější a jsem červená. Tak, zase si posunu ruku a teďka oranžová zase, střed už máme nahoře, tak jenom dodělám, dám dozadu, modrá, tak a vidím, že se mi krásně skypla červená, takže můžu rovnou dát dozadu. A teďka uděláme tak, že ignorujeme, jakoby, teď už je to takový freestyle, prostě ignorujeme přední stranu a skládáme spodní a zadní. Takže spodní je, no teďka vidím, že je jednodušší ta zadní, tak začnu zadní. I když je to blbej příklad, ale nemůžu to přeskočit. Tak. A dám ji dozadu. A ten samý pásek u modrý. Je spodní barva a vložím dolů. Tak. Teďka vidím, že je jednoduchá modrá, tak ji udělám a nechci mít žádný dole, tak to udělám takhle a dám dozadu. A teďka zase tak. A mám spodní centr, zadní centr a jednoduchý poslední dva středy díky tomuhle. Takže první pásek a druhý pásek už je stejný. A tohle to je fakt těžký. Docela. Tak. A dokončím. A rovnou přejdu, protože jediná bílá hrana, která mi tam zbývá, je ta správná, tak rovnou přejdu do... Tak a mám kříž se středama, který nemusím vracet, protože další krok je free slice. Takže děkuju, že jste mě sledovali, doufám, že jste se od toho hodně naučili. A že jsem to netočil zbytečně, takže děkuju a ahoj. Nejsem opustý, jsem jen větší. Jen si dopřávám barokní tvar. Vždyť idea má mít základ v hmotě. Tak co na tom záleží, zda je to špek či svel? Nejsem línější, jen rozvážnější. Pořád mám svý sny, byť jich míň. Stále myslím vám na svý cíle.